Pojďte si radši co si zahrát. Já miluju každého. Že ní byla Anička.
tobě Aničko ho dám. A bude svatba! Svatba! Či je to svatbička, čiže je to svatba? To je tej Aničky, co se dnes vydává. Či je to svatbička, či je to veselý? To tého synečka, co se dnes vydává. A byla svatba. Já jsem tam tež thank you.
zákoní pobrali. Hey, hop!
Thank you.
Děkujeme za přípravu pásema Ondřejnice, Gabriele Makarové a Denise Korbasové. Jane Paličkové Boháčové. Šindelové. Tomáši Vankovi a Žáce Špačkové. Daniele Hofírkové. Dále děkujeme cimbálové muzice Ondřejnica s primášem Kamilem Šperlínem. Dnešním primášem Tomášem Bilem. Cimbálové muzice Šverc s vedoucí Nelou Undruhovou. Muzikantům pod vedením Jany Hýlové. A za přípravu Ondřejnice a pozdního sběru patří díky Adele Adamusové. Simoně Boláčové je zároveň scenáristce a režisérce koncertu. Poděkovat za to pozvání a za to pozvání.
si všem, to se si úžasně je. Tímto vás srdečně zveme do hostince U Hynečku, kde ve 20 hodin propukne všeobecné veselí. Vyhrávat bude hornácká cymbálová muzika Petra Galečky. Přeji vám slavnostní zbytek dne.